Tak jsem si řekla, ať si taky užijete londýnský déšť. Tak vás takhle sebou vemu asi do nějaký zapadlý uličky, protože jsem si samozřejmě nevzala mikrofon, ale to nevadí. Takže takový krátký, samozřejmě všichni, kdo řeší svobodu slova, což už nejsou dávno jenom novináři, dřív to byli hlavně novináři, případně aktivisté, dneska už to řeší mnoho lidí, protože to je, začíná být zajímavý. Začíná to zasahovat do vícero lidských oblastí, jaksi života lidského. Takže protoť. A tady samozřejmě se řeší teda teďko nejvíce vidět kauza Nigela Farage, který taky je ve slepý uličce, protože mu zmrazili účet už před dvěma týdny. Něco bych asi k tomu chtěla říct, je tam kolem toho trošku teda takový zmatek, já se v tom pořád tak nějak vyznávám, protože on to zveřejnil asi před dvěma dny na svém Twitteru a pak to vlastně hned zveřejnil na GB News, což je teďko v současné době jeho mateřská televize a tak. Řeší to vlastně Unie neboli Svaz pro svobodu slova a další, protože vlastně banka mu zmrazila účet. A říká se, že to je za jeho politický názory, banka to popírá. Co je na tom teda zajímavý, tak je vyjádření té banky, protože a tam bylo zajímavý, že vlastně Nigel Farage teda říká, jako, kde má ty peníze, u jaký banky. A on říká, že má u bankovní, teď mi to vypadlo, jakože u banky, ale on používá slovo vlastně, teď mi to vypadlo, to je taky hezký. Každopádně u bankovní skupiny, už vím. No a ta bankovní skupina, už jsem to dekodovala konečně, dneska to teda vydalo teďko před chvílí BBC, už se do toho vložilo i BBC a má to být teda Netwest, což jsem teda myslela, že spíš banka pro chudší, ale ona má vlastně ta bankovní skupina ještě další banku, teď mi vypadlo i to jméno, C-čkem to začíná. To je banka pro bohaté zákazníky. A tam měl Nigel Farage, který se nikdy svým bohatstvím netajil, svůj účet. A oni ho zrušili. A teďko zjistěte proč, jo. To je zajímavý, že ten to je účet pro bohatý, který můžete mít jenom v případě, že tam máte aspoň milion, že v té bance investujete nebo si učíte alespoň milion liber, a nebo tam máte uložené aspoň 3 miliony liber na jenom jako na spoření. A že on to prostě nesplnil, měl tam méně peněz evidentně. Jenomže on říká, že je tam měl 10 let, on v té bankovní skupině, takže asi v Netwest byl teda od toho roku 1980 a před 10 lety si založil účet tady u té nové banky, nebo u té banky pro bohaté, takzvaně. No a on to prý nesplňoval, ale celou dobu říká, vlastně jako úplně přesně tyhle podmínky, že tam měl tolik peněz, investoval nebo spořil. A přesto jako to nikdy jako nikomu nevadilo až teď. Ale co je na tom zajímavější, dobře, tak by ho vyhodili z banky pro bohatý, tak by ho přeřadili do té části pro obyčejné lidi. Jenomže to horší je, že oni ho žádá, jiná banka nechce vzít. A to úplně komické je, že poté, co Nigel Farage vybojoval Brexit, kde největší bitvy se bojovaly třeba s Francouzema, tak vtipný je, že Nigel Farage se urazil, podjel tady z těchto ostrovů, upustil nás tu a je teďko ve Francii, odkud teďko teda jako bojuje. To je prostě úplně, takže nakonec skončil v Evropské unii. Tak já nevím, co na to říct, on je to jako tragikomický, to je asi, on je teda trochu, já si občas přiznám se, než vypadá, že vždycky působil, tak jako i trochu, on je to teda velmi dobře, říkat, jako je vtipnej, jo, takovým tím intelektuálním způsobem, takže já jsem se i jako docela bavila vždycky, když on třeba mluví nebo tak, tak on vždycky má takový velmi dobrý způsob vyjadřování, prostě, nevím, komu ho v Česku přirovnat teďko, a určitě někdo takový je, ale teď mě nikdo nenapadá, ale prostě jako inteligentní humor má i tak, ale takže takhle prosím vás skončil tam, no.
tak třeba mu tam neprší jako tady. Tady mimochodem teda, abych se trochu zlehčila téma britské počasí, vypadá to, že bude hezký léto, že bude snad dokonce zase jednou po dlouhý době anglický léto, protože bylo, loni bylo pekelný horko. Ale teď to vypadá docela dobře, že by nemuseli být takový vedra, že opravdu by mělo být teda takhle hnusně, za to jsem se teda dost modlila. Tak dobře, teď se vrátíme zpátky. Každopádně naši faráš prostě útek do Francie, kdybyste mi řekli, v roce 2021 30. ledna, kdy Británie se vysvobodila z Unie, kdybyste mi řekli, že za no, 3 roky, ani ne, se bude Nigel Farage vyhostěnej do exilu de Gaulle, když utekl, tak utekl z Francie před náckama a oni vlastního lidi vyhnali, ježiš, tady něco pěští do háje, tak ho vyhnali. Ježiš, já musím někam ještě dát, hruza. Tak měl azyl v Anglii a Nigel Farageoval ty se ve Francii. Tak nevím, no. Tak snad ho při těch spourách, co tam teď jsou, migrantských, nic neudělej. Ale on o tom zase referuje o tam teď, no. Takže pro GB News, takže a pro svý vlastně sociální media. Takže tak, no. Čili situace je... Já bych ji dokonce nazvala kuriozní, ale naštěstí není úplně drastická, protože tohle je vážná věc, je to ohrožení vlastně pověsti bank. A takže se tím zaobírá minister financí, protože on nežipadáš není první, ale možná ani poslední, ale na druhou stranu prostě trucuje ve Francii, promiňte, ale jsem tím smát, je fakt prdel, prostě je to trochu jako je to vážná situace, ale je to trochu vtipný. Jestli, jako po celým tom maratonu Brexitu, po všech těch věcech, které se děly, po všech těch věcech, co si Angličani a Francouzi se spolu udělali a tak, a Unie a všechno, a prostě on se sebere, jde trucovat do Francie. Promiňte, to se nedá. Takže já se pokusím mluvit vážně, ale takže nicméně pozitivní je teda, že minister financí to chce řešit a řekl, že si zadal to svým náměstkům a tak a oni to budou řešit s bankama a regulačním regulátorem bank a měli by to, že vlastně, že nebude možný ty účty zastavit a nebo vlastně, že jim je vlastně ten regulátor odblokuje. Možná, že tohle to nakonec paradoxně vyřeší digitální libra, která se taky připravuje. Ta bude řízená státem a nemělo by se to stát. Paradoxní je, že lidi se vlastně bojí, že naopak tohle to ta libra i digitální bude dělat, že vám najednou uštěknou peníze a oni to možná nakonec nás paradoxně tohle ten systém vysvobodí, ale už přestalo pršet. Vždycky začne z ničeho nic a pak najednou ničeho nic skončí. Takže tady se podívejte, vždycky máte rádi, když červený autobus třeba nějaký ještě půjde. Ale já musím jít takhle po těch postranních uličkách, protože jak nemám ještě speciálně ten mikrofon, tak ono pak není slyšet, co říkám dobře. No, takže tak. Takže prosím vás, takhle to dopadlo. Tady jdu kolem King's College, tyhle tý strany, to uvidíte. Tak ještě. Takže to jsem chtěla říct, no. Jinak jako nevím, proč tam byla ta prodleva, protože to stalo před 2 měsíci a vlastně se to řešilo až teďko. Nevím, ale já jsem se to pokoušela zřejmě nějak vyřešit, jakoby potichu, těžko říct. Jeden labouristický poslanec řekl ve sněmovně, že Nigel Farage si vzal, že mu přišli údajně, že mu přichází na účet, nebo přišli na účet nějaký větší obnos, který má nějakou spojitost s Ruskem, což nevím, jestli se prokázal, ale prokáže zasalo. Ten to zas odmítl Nigel Farage. Takže jako, že to by taky mohla být, jako prostě zvažuje možnosti proč, že banka si trvá na tom, že Nigel Farage prostě tam nemá uspořený ty 3 miliony a má ten účet pro bohatý, což je teda taky prdel, prostě otvírat účet pro bohatý, jako jestli to pro ně měl nějakou výhodu nebo tak, ale víte co, jako my pravičáci jsme občas jako divný a trhlí, ale oni levičáci taky, on každý jinak, proto mám občas ráda pravičáky i levičáky, protože jsme každý nějak jako šáhlej. Takže prosím vás, mu zavřeli účet pro bohatý, ale nechtějí mu otevřít ani jako normální účet pro normálního člověka. Normálního chudýho smrtelníka.
Ježiš, já jsem tady nějak se... Co dělám, ani projít, ale tam jsou uváděny nějaký auta, musím takhle projít kolem koleček. Tak. Takže jsem si řekla, že vás jdu na nějakou procházku Londýnem takhle. Normálně se tady jde docela slušně, ale teď tady je nějaká taková podivná zácpa. Auto jede, všechno možný. Divný. Takže já chci ještě říct k tomu, že já přesto, že je to na další téma, ale že přesto, že vlastně v Británii samozřejmě a v anglosaských zemích, nebo celkově i v Unii, je teďko trend takový jakoby liberální a tak, tak já bych řekla, že naopak čím víc jsou tady ty snahy některých těch liberálních témat je protlačovat, tak naopak bych řekla, že začínají sílit v té běžné společnosti spíš pravicovější, konzervativnější nálady. Což ale nutně neznamená, že lidi mají radši tím pádem vládu, jo. To taky pozor. Ale na to jsou hodně jako naštvaný, takže on je teď tady takový zvláštní. A ještě tady možná dobrý říct, že Nigel Faragovi tím, jak on kritizoval vládu, tak oni mu začali docela růst preference a hodně lidí začalo chodit, ať se vrátí do politiky, jo. Ještě jenom bych chtěla říct, že Nigel Farage potom, když skončil Brexit a ta strana Brexit Party se reformovala do Reform Party, tak jenom chci říct, že třeba jednu věc, kterou chtěli řešit, tak chtěli zakázat korespondenční volbu, korespondenční hlasování, aby se to nemohlo zneužívat a tak. A měla tam pár věcí, jako, které chtěli změnit. Nicméně přesto všechno pozor, než Faráš není antisystémový, jako třeba Tommy Robinson byl antisystémový vyloženě, tak než Faráš ani není antisystémový. O to je to vlastně jako děsivější, že on je systémový, ale vlastně jakoby je rebel, ale pořád se zůstat systému. Tím pádem já ho přirovnávám právě třeba k Václavu Klausovi, který je taky vlastně z dnešního pohledu, no možná z jakýhokoliv taky rebel, ale vlastně pořád jakýmsi způsobem systémový, že jo. Akorát se systém akorát jiný než je, nebo třeba přeformulovat ho, nebo upravit ho. Takže tak. No. Teď jsem se dostala takhle. Jdu na červenou, no výborně jdu na červenou, ale já prostě potřebuji někam utéct z toho virválu. Tak. Pardon. Tak nevím, co teď ještě uslyšíte ode mě a proto radši budu končit. Snad jsem vám všechno řekla, tak kauza se bude vyvíjet, takže uvidíme. Přijde mi, že právě přece jenom tady Británii je daleko víc regulačních mechanismů a než v Česku. Když zaplať pánu za ty dary, jestli se mi něco líbí v Česku teďko, tak je to, že ta společnost si uvědomila, že ta vláda a ty neziskovky nezachrání. Pozor, nechci, nejsem proti neziskovkám, sama jsem založila ty neziskovky, což je teda docela tristní číslo. Přesto v Česku pořád ještě to není to úplně ideální, ale ta společnost si uvědomila, že si musíte lidi pomoct sami, vytvořit si svoje vlastní normální neziskovky. Ne takový ty vlastně, co plní víceméně funkci státu, jsou placený různýma dotacima, což je v podstatě, když se na to tak podíváte, tak třeba Česko víceméně napůl zdalo sociální služby a víceméně je hodilo na těch neziskovkám, který vlastně za ně dělají jejich práci a dávají peníze a tak dále. Takže v Česku je to hodně pokřivení ta společnost. Což je jako ještě další jako jiná story. Jo. No i v tom nezisku je několik různých, jak to říct, jakoby odvětví, na který je dobrý se zaměřit. Pardon, já jsem hrozně... Tady chvílema je jako normálně, pak najednou začne vítr, pak prší, pak přestane. Ale hlavně, že není horko, a zaplať vám za ty dary. No takže tak. Tak. Takhle tady žijou lidi taky jako bezdomovci, to vás taky čeká. To se nebojte, budete mít západ se vším všudy. To vám naprosto garantuju. Takže tak. Ještě jsem chtěla jenom vysvětlit drobnou věc. Když říkám, že mě to když přijde hrozně vtipný, jak se někteří v Česku lidé, většinou lidi kolem pětikolky, snaží jako tvářit a používat ten narrativ, jakože jsou prozápadní, proevropský, prozápadní, tak není na nich vtipný, že čím víc se snaží být prozápadní, tak tím víc se chovají spíš jako
postkomunistický, jako spíš víc jako Rusové nebo Ukrajinci mi přijde teda, jo, a rozhodně ne jako Západ, jo. Jak oni mají úplně převrácený ty hodnoty a snaží se jenom kopírovat diderotovsky, co vidí z toho Západu, ale jak tomu vlastně nerozumí. Víte, jak je to, když máte herci, mají buď se učí podle Diderota, který vychází z toho, že vlastně ty herci dělají to, co vidí, napodobují, jo, jakýsi napodobování. No, ne, dobrý, jsem myslela, že tady po straně ulička a není ona ještě tady. Že vlastně jakoby jaksi napodobujou, takže a když to, když vychází herci podle Stravinskýho, já teď doufám, že jsem ke Stravinskýho. Ježišmarja, mě asi vypadlo, to není to správný jméno, mě vypadlo slovo, no to je jedno, Stanislavskýho, super mimo, Stanislavskýho metoda. Tak vlastně jakoby hrajou tak, že neukazujou, že nekopírujou, ale že vlastně si nejdřív snaží vcítit do toho člověka nebo do toho, koho hrajou a vlastně jakoby hrajou ho zevnitřku, aby to pochopili. No a tihleti vlastně pro západní čeští ňoumové, čulíci, berou tu diderotovskou metodu, která určitě jako může do určitý míry fungovat, ale samozřejmě nefunguje, protože oni tím pádem nechápou doopravdy ten západ. To jsem si jako všimla fakt několikrát, docela jako drsně. Ale o tom jindy. Takže to je docela zajímavý téma, který pozoruju už jako delší dobu, jo. Jak se tváří liberálně a přitom většinou jsou to ty největší rasisti a největší šmoulové, trapný, protože když se podíváte na jejich život smolenej, tak je docela jako legrační, ne? A místo by prostě přiznali, že jsou konzervativní pravičáci, tak se snaží hrát jakýsi jakoby pologramotní liberály, který vůbec nechápou, o čem je řeč. Ale jak říkám, začíná mít fakt pocit tady jako minimálně tady v Británii, že jako lidi už začínají být trošku unavený z toho liberalismu a myslím si, že je právě tady ta poptávka po nějakým tom politikovi ve smyslu Nigela Farage, který je pro některé lidi sice extrém, ale na druhou stranu vlastně v podstatě ukazuje tu původní konzervativně pravicovou politiku. No a já bych řekla, že tady z něj je i určitá obava. Nicméně ta obava přerostla v něco, jako nemůžete mu prostě zavřít účet jen tak někomu, jo. A nemůžete mu jako zavřít účet pro bohatý a nemůžete mu otevřít ani účet pro chudý, to už jako není, to není vlastně ani humánní, jako jo. Takže si myslím, že v tom je ten problém. A tady bych řekla, že už by měla nastavat nějaká stopka. Takže uvidíme. Tak, já jsem, jak vždycky jdu, bych mohla mluvit nerušeně relativně, tak jdu do nějakých postranních ulic. Tady vždycky přemýšlím, kde jsem, jak se do toho dostanu. Takže tak. Tak jo, tak to je asi tak všechno, co jsem vám jenom tak zhruba chtěla říct. A no, krása Londýna. To je centrum Londýna. Tak, abyste viděli, jak je to tu hezký. Tak, já mám ráda kapitalismus, o to žádná, ale má svý mouchy. To si jako musíme přiznat. Tak se mějte pěkně. A budu to sledovat tu kauzu, když tak se ptejte na nějaké podrobnosti. Ono se to vyvíjí každý den, protože ono taky některé věci znají, že Faráže lezou jak skupatý deky. A to víte, teď je v exilu ve Francii. Tak snad to tam ty migranti taky neupálej, ty drsí. Mějte se pěkně, vypadá to na divoký léto. Hezký den vám přeji, Janina z Londýna.